Alena Hejcmanová přijela z Litoměřic. Její 24 let a toho času je s 3letým synem Šimonem na mateřské dovolené. Před dnešním večerem musela projít psychologickým pohovorem a testem na polygrafu, kde jí bylo položeno 55 otázek. Nezná výsledky testu ani jaké otázky jsme pro soutěž vybrali. Prosím, přivítejte Alenu Hejcmanovou. Příjemný dobrý večer, Aleno. Večer. Přeji vám krásný večer. Díky. Vemte místo. První otázka za 10 000 korun. Projevovali vám rodiče v dětství dostatek citu? Já myslím, že určitě ano. Tato odpověď je pravda. Stala jste se ve škole obětí šikany? Myslím, že ne. Tato odpověď je pravda. Čeká nás otázka číslo 3 za 10 000. Míváte zlé sny, když si vzpomenete na své dětství? Zlý sny určitě nemám. Tato odpověď je pravda. Čtvrtá otázka za 10 000 korun. Dostala jste někdy od rodičů dárek, na který dodnes ráda vzpomínáte? Ano. Tato odpověď je pravda. Měla jste po narození syna pocit štěstí? Ano. Tato odpověď je pravda. Otázka číslo 6 za 10 000. Přála byste si obnovit vztah s otcem svého syna? Ne. Tato odpověď je pravda. Aleno, jsme připraveni vstoupit do druhého kola? Určitě. Je tady první otázka za 50 000 korun. Myslíte si, že naše děti jsou předurčeny k tomu, aby kopírovali naše chyby? Určitě ne. Tato odpověď je pravda. Druhá otázka. Pila jste často alkohol už jako nezletilá? Ano. Tato odpověď je pravda. Bojíte se budoucnosti? Já myslím, že kdo ne, ano. Tato odpověď je pravda. Otázka číslo 4. Utekla jste někdy z domova? Já myslím, že už to tady bylo tak trošku řečeno, ano. Tato odpověď je pravda. Otázka číslo 5. Užívala jste někdy tvrdé drogy? Ano. Tato odpověď je pravda. Tady je první otázka za 100 000 korun. Jste ochotna přiznat někdy synovi svou drogovou minulost? Asi mi nic jiného nezbyde, ano. Tato odpověď je pravda. Věříte, že jste se zbavila drogové závislosti jednou provždy?
Já myslím, že nikdo nemůže říct už nikdy, takže ne. Tato odpověď je pravda. Otázka číslo 3. Myslíte si, že dnes už jste zodpovědný člověk? Já myslím, že to o sobě úplně 100% říct nemůže nikdo, takže ne. Tato odpověď je pravda. Myslíte si, že vás matka stále miluje? Já myslím, že určitě ano. Tato odpověď je pravda. Láska hory přenáší a v soutěži Nic než pravda vám přinesla 100 000 korun a pokoření 3. kola naší pyramidy. Pokračuj. Pokračujeme. Přišla jsi s prázdnou, Patronky radí, můžeš odejít pokračujeme. prázdnou. V publiku přece jenom hlasy zkušených radí, že 100 000 není zase tak zanedbatelná částka. A získala jste někdy peníze na drogy, prostitucí? No, musím říct, že jednou peníze jsem vzala, takže ano. Tato odpověď je pravda. Otázka číslo 2. Za 200 000 korun. Ukradla jste někdy matce peníze? Bohužel musím říct, že ano. Tato odpověď je pravda. No, stalo se to párkrát, ale nebyly to zase takový nějaký jaký částky. A víceméně už o ní všecko vím, řekneme si všecko na rovinu, takže mě to tak nějak moc nerozhodí, akorát mě to pořád mrzí třeba, no. Byla jste někdy sexuálně zneužita? Ano. Tato odpověď je pravda. Pravda někdy bolí, jsou to choulostivé vzpomínky, ale já vám mohu pogratulovat k částce 200 000 korun, které v tuhletu chvíli patří jen a jen vám. Co myslíš? Já myslím, že na to máš. Běž dál. Zkus to. Sestřenice si přeje, abyste šla dál. Maminka? Zkus to. Řekla jsi, s něčím jsme nepřišli, můžeme s něčím odejít prostě. 0 od 0 pojde. Všiml jsem si, že když jsme položili otázku o tom sexuálním zneužití, tak jste se zatvářila velice vážně, asi to ve vás vyvolalo velké emoce. Je to situace, která spadá někdy do raného dětství, anebo to je spíš situace právě z toho drogového období? Je to situace z toho drogového období. Byl to opravdu nepříjemný zážitek, nebo jste byla pod vlivem drog a třeba si z toho zase až tak moc nepamatujete? Ne, to jsem zrovna nebyla pod vlivem, tedy si to pamatuju moc dobře a bylo to hodně nepříjemné. Řešila jste tu situaci nějakým způsobem? Ne. Nechala jste to plavat a žila jste si dál svůj život? Ano. Teď už se vás musím zeptat. Naposledy v dnešní epizodě Nic než pravda. Zdali si vezmete 200 000 korun a ukončíme soutěž, nebo se pustíme do dalších 2 otázek za 1 milion. Já myslím, že radši vezmu těch 200 000. Končíme tedy hru. Ale no, gratuluji vám, přeji vám hodně štěstí, hodně zdraví při výchově vašeho syna. Děkuju. Ušijte si peníze, ať vám přinesou radost. Díky. Pěkný večer.